Vítejte v Koreji. Já jsem chtěla říct tolik věcí a nakonec jsem nepřišla ani na jednu jedinou. Nacházíme se v paláci Gyeongbokgung, což je hlavní památka v Soulu. Je to první věc, na kterou jsme vyrazili teď takhle ze startu a spousta lidí jsou tady v krásných kostýmech, který se nazývají hanboky. A když máte hanbok, tak dostanete nebo máte vstup zdarma tady k památkám a je to strašně hezký a vypadají absolutně jako nádherně. 2 vstupy nás stály dohromady 88 korun. Něco k historii. Je to nejstarší a největší palác vybudovaný královskou dynastií Joseon, vládnoucí v Koreji po více než 500 let. Rozlehlý areál sloužil jako hlavní sídlo králů dynastie a zároveň jako vládní úřad. Patří nejdůležitějším korejským památkám a hlavním turistickým cílům. Je to taky na seznamu UNESCO. Každý den, kromě úterý, se tu konají ceremoniály, kdy se střídají stráže a trvá to zhruba 20 minut. Mám egg cheese bread? Nebo jenom cheese možná? Tam je vajíčko. To má... Ježišmarja, to chutná trošku jako bábovka. To má tu strukturu, že je to takový jako... Takový bábovkovitý. A přijde mi to dost sladká. A divný. Jako, to chutná, jo, ale je to jiný. Na rozdíl od Japonska, tak se tady docela domluvíte anglicky. Jako většina zatím uměla. Ještě jsme se nesetkali s nikým, kdo by jako nevěděl. To je sladký. Já bych tady to mohla jíst samostatný, no mám. Dejte mi to bez toho vajíčka a sýru. Tohle je asi ten... By měla být nějaká typická sladkost, která bude plněná fazolovou pastou a nevím, jestli pudinkem. Prostě to tam měla nějak jako připravený, nevím, jestli se dá říct grill, ale prostě jsme to viděli, jak jsme to vzali. Nikde jsem nenašla popisek, nebo nebyl v angličtině. Ale určitě to bylo sladký, no. Holy. No jako plněný je to hodně poctivě. Jsou to prostě fazolová pasta. Je to jenom nějaký krustě, není to žádný těstíčko. Já mám radši asi s pudinkem. Tak asi na večeři už nemusíme. Krbola. Já tam cítím hlavně těsto. Ten pár je skoro vůbec. To dám jako takhle zpátky. No to nikdy neměla ani v Česku, ani nikde jinde, takže... Nevím, no, na mě asi jako ne, taková jako podle mě turistická blbost. Tam teprve půjdem. To je strašně měkoučký, ne? Bacha. Ty vole, to voní čerstvě. Co to je? Mně to připomíná něco, to není prostě jako klasický česnek. Máme, prostě je to garlic bread, takže jenom nějaký pečivo s česnekem, ale mě je tam jako několik možností a něco mě je vyprodaný. Na mě se úplně zbíhají sliny, no mě musela polknout, my jsme šli okolo a strašně to zavonilo a říkám si, tak jako why not? Takže je to něčím potřený, že je vidět, jako, že je to hodně mastný, jo. A já jsem si vzala úplně obyčejný garlic bread a David si vzal, to byl soft cream. Jo. To je i uvnitř plněný.
Ježiš, to je tak příjemný. Taky? Podle mě zase mírně na slávy, ale... Ježiš, to je skvělý. To si dokážu představit na snídaní. To je dobrý. Taková blbost. Jo, je to jak mazací sýr. Ne úplně jako veselá kráva, ale nějaká lučina. Wow. Tohle je jako jemnější. Stálo to 126 korun? Jo, dohromady. Aha. Gamba. Gamba. Chceš jít nahoru? Pat Amat. Pokémoni. Tady to musím vzít na širokou záběr, protože je tady toho tolik. Na normální záběr by to nefungovalo. Co je stejné jako v Japonsku, tak se musíte dívat prostě do horních pater. Jako kdo je v přízemí, jasně, ale většinou v následujících 3-4 patrech je další hromada zábavy a shopů. Tak toto, to je mazec. To je Marťa říká, že mají jitrnice. Jako, no tak vypadá, že se na to podíváte, že to je jitrnice normálně. Korejská náplavka. Naše v Brně vypadá podobně. Skoro jak v Brně. Tak jsme vlezli do jednoho z velkých obchodáků, jmenuje se to Lotte Department Store a má jenom takových 14 pater. Tohle je Queen Bee, jo? No, podle mě to mega podobný. Je to hodně podobný, no. Jsme u Gentle Monster, kde si žena teda chce zkusit vybrat nějaké nové brýle. Tak uvidíme, co tady najdeme. Tady ta paní má těžký život, protože jí žádné z brýlí neslušely. Na všechno má moc úzký obličej, bobek. A z výletu dnešního se vracíme domů samozřejmě s plným batohem dobrot. Sladký, slaný a ty pokus to vypadá hodně nabušeně teda. Je? Tady máme mletý hovězí, myslím, vajíčko, zelenina, tady to je vyloženě vajíčkové, pak tady nějaký banana milk, hovězí džerky, nějaké pitíčko, jo a samozřejmě blbost na herpes, protože mám co? Mám opár. To je jako řádně naplněno, ty kokos. A není to jenom z jedné strany, jo, abyste viděli, tak je to, když to tak je to jako plný z obou stran pěkně. Zkoušíme tady buchtu s krémem a brusínkama. Měla zkus to. Je to plněný? Mělo by to být plněný. To nevypadá úplně přesvědčivě. To chutná jako, že uvnitř sírový krám. Další den začínáme kávou z Mega Coffee. Která má být údajně pěkně levná, ale... Jako za tyhle dvě jsme dali 120 korun, no. Jako jsou velký, no. Jsou to docela velké. Mega Coffee, ale ještě tam mají nějaký jako litrový. Měli tam nějakých 967 ml, myslím. Že ty jsou jako ty mega a jsou takový ty klasiky prostě. Latéčka a podobně. No a celkově tam měli na výběr poměrně hodně káv a dalších drinčíků, takže Jo. je tam toho obrovské množství. Vybere si každý. To je sladký. Já mám oříškový latéčko. Já si dal karamel Teď macchiato. bude chutnat, to je sladký. A je to horký? Je to příjemně teplý. Dorazili jsme do Myeongdongu, takovou ulici, kterou možná znáte z některých videí, kde tady bývají večer stánky s jídlem. Ale my jsme tady poměrně brzy, takže se nepodívat hlavně do obchodu. Je tady outfit dnešní. To je můj... One Piece. Ano, vrcholné vkusu, nebo minimálně oproti ostatním to vypadá, že jsem nevkusná, což vlastně je pravda, nemám vkus. Ale líbí se mi to, takže fakt je... To je hlavní. Tak. Jeden hlavní úkol, vlézt do Olive Young, což je asi největší řetězec tady s kosmetikou, no. asi nejznámější. A v téhle části Myeongdongu by měla být nějaká 3patrová potvora, ve které by mohli tady paní vedle udělat i analýzu pleti. Tak Můžeš sám teda, jakože tam jsou na to přístroje a Jo. můžeš si to přeložit na obličej a i na vlasy, což znamená, že tam budou mít i věci na vlasy. No, tady tyhle ty korejské modely uvidíte na každém druhém shopu s kosmetikou. Ale náš hlavní zájem
tohoto dopoledne, ale přímo před nosem. By tam nemuselo být tolik lidí, když prší. Tady mají nějakou akcičku s Pokémonama. Ty jsi říkala, že tam mají co s Pokémonama? Jo, já mám pocit, že si můžeš vyzvednout nějaký balíček, když tam necháš 80 000 vonů. Což je nějakých 12 českých korun No, asi. něco takového. Tak jdem. Jo, nebude tu tolik lidí. Hele, tam jsou ty welcome gifty. Welcome gifty? A mám dáreček. Mám dáreček. Jo, to mě to nejde. Sní to vyjebalo klasicky. Bobák. Co mám udělat? Nevím, otevřu můj dáreček. Co jsi udělal ty? Máš tady nějaký vzorečky. To ti bude určitě ladit na tvoji pleť. To bude ladit na moji pleť no. To je liftingová maska. Pak tady máš další, nějaký lifting cream. Potom tady máš asi nějakou slavičku. Nějaký kupon, Exkluziv kupon. A máš tady ještě... Wow. Krém mist. Jo, to je fufu. Je to fufu. No Tak a jo, teď to musíme dodělat tobě. No, já mám asi to stejný, co ty. No tak to ne. Jo, mám. To vrátí. Takže to hodit zpátky do ksichtu kampaní. Jo, jediné, čemu trošku rozumím, jsou tady ti Pokémoni. To tak nějak všechno. Očividně tady s nimi mají jako všechno možné. Oblečení, fény, ano, rušníčky, ponožky. A jako... Jsou tady i chlapy. Pardon. Jsou tady i chlapy, čekal, že tady budou primárně ženy, ale chlapů je to tady taky raketa. Mají tady jídlo, no tomu taky rozumím. Mají tady ňamky. No jo. Nekoupili jsme nic, protože nevíme co. Vydali jsme se do obchodu, kterému rozumíme trochu víc, do Adidasu. Tady jsou přesně ty trička, které hledáme. Exkluzivní trička prodané město nebo danou zemi. Tady jsou no tady si bereme. To je top. Ty máš boty. Tady jsou i A vypadají moc dobře. kravka boty. A já si myslím, že se to musíš možná nechat udělat. Protože... Podívej, a tady máš i to, víš. Tak nakonec si dělám celé své triko. Vybral jsem si bílé triko v M-ku a dáváme si na to tady kocura na záda. A teď ještě vybíráme tady, co dáme na rukávy, jestli něco vůbec. Jsou tady nálepky, nášivky, každá z těch malých stojí 5000 vonů, což je přibližně nějakých 80 korun nebo 70. Tohle vypadá docela dobře. Tady začínají chystat dobroty, to je přesně ono, to jsou ty stánky, o které jsem Koukej, tady na mají... začátku videa. To vypadá dobře. Korea Exclusive. To vypadá moc hezky. To vypadá i dobře, no. Ty vole. To je něco mezi sportovností a zároveň takovou tu To bych si koupila korejským spíš. stylem. To věřím. No. Tam jsou stánky, tady jsou stánky. Kam se máme vydat? Tam vlastně? Tak, jdeme směrem tam. Dobře. Takže tady mají corndogy, ten jsem měl včera. A nebylo to tak moc dobrý teda, upřímně, jasně je to teplý a tak všechno. Marshmallow, ice cream, egg bread, jo, ten jsme měli včera, ten byl moc dobrý. Tady budou mít lobstry. Jo, tady je další olivánky, já se poseru z toho. No počkejte, ten původní ne? To není ten původní. Není. Myslím, že to nejde. Ne, není, ten byl na rohu. Tak co? Asi Jdeme? to půjdeme probnout. Tady by prý měla být ta analýza pleti. Tak jdem to zkusit Tak asi, jdem to no. zkusit. Over here, please. Ale už jde na to. Thank you. Close your eyes, please. Tak teď změří ještě analýza v Cyberpunku. So skin type is oily and skin is ready to get a wrinkle, skin tone, and elasticity. 3 things are good. Analýza pleti proběhla. Jo. Doporučili ti 5 produktů nějakých. 5 produktů, tak jsem si vzala 2, ale v nějakých, jedno je menší jako balení a vyšlo to na nějakých 500, Na 500 korun. A zbytek buď jako mám, anebo mám prostě jenom trošku jako jinou značku a třeba to jako používám, no, takže ještě prostě jsem si chtěla nechat prostor na to se podívat někde jinde, takže jsem si vzala jenom jako něco. Tohle je 4. pobočka, dohromady asi na 300 metrech. To je další? To je další. A tady je ten Off Beauty, o kterém mluvili, že to je vlastně až 90% slevy toho stejného, co nakoupíte tady u Olivian Prej. Jako takhle, reálně, ta kosmetika, jo,
Tam je hnedka další. Reálně ta kosmetika, co je v Olivia Young a tady v tom Off Beauty, tak je v 80% dalších obchodů, které tady s kosmetikou obchodují, jo. Že to není takové, že by ten Olivia Young měl tady nějaký Hlavně tam takový jako L'Oreal. A jsou ty jako značky, co známe z domova. Jo. A takový ty, jak ti padají ty vlasy. What? Takový ten Alpecin. Jo. To tam měli taky. Tak to na mě už nepůsobí tak profesionálně. No. Takhle vypadá 10 000 wonů, což je 140 korun. Jo. Přibližně 140 až 150 korun tohle kurzu. Ten si vybrat nějaký první papání. Ty vole. Na ty mám chuť i já normálně. Cukru, rybička. Ty si vezmeme potom. Ty si vezmeme potom jako zákusek. Jo. Tak, tady si dáme naše první dobrotu. Jo. Kimchi dumpling, pork dumpling a cheese balls. Tak vezmeme kimchi a pork. Tak jo. Já si taky natočím. Thank you. Tohle jsou pork podle mě. Příkusy za 5000. Pork a tady kimchi. Thank you. Tak musíš to. Tady se Píchni vezmeme tam to. Vem dvoje, tak. Šup, Tak. šup. A jdeme. A jdeme. Jo. Tak si rovnou zkus i kimchi. Jako naplněné vypadají poctivě, no. Jo. Jo, štípe. Hlavně mi tam kape. Hlavně tak skape. Je to maličko spicy. A kimchi by měla být maličko, no, ale ono jako spicy říct v Koreji dost často může znamenat, že zhoří držka. Pikantní. Já bych zvolila slovo pikantní. Tak jo. A tady v tom je teda co? Je tam... To je kimchi V tomhle je kimchi, no a tady a je... i nějaký vepřový. Jo. A tady je tohle je vepřový. podle mě cibulka s vepřovým. Jo. Podle mě tam jsou nudle ještě skleněný. No a je to prostě udělaný v prostě knedlíčku. Jako zákusek si dáme tady rybičku, kterou známe z Japonska. Tak, ty máš rybičku s nutellou. Čoko s nutellou. To není ta flafita. Není tak fluffy jako v Japonsku. No. To mi neříkej. Je Vypadá to crunchy. víc křupavě. Je víc křupavá, jo. Je to jako listový těsto spíš. Podívej. Aha. Ale je dobrá. Tak zkus ještě tady tu moji s krémem. To je vlastně krém, jako to znáte třeba z buchtičky s krémem. Ten krém je moc dobrý. Je to podobné jiný. jako v Japonsku. Jiný, jo. A opět tady ty dvě dohromady stály 10 000 wonů, což jasně je to asi turistická věc, takže to prostě stojí poměrně hodně. Myslím, že jsme to viděli ty rybičku, i kdy jedna byla za nějaké 3 000, tady je za 5, no tak to je jedno. Tak to je dobrota, co jsme teďka měli. Chceme kousek projít, tamhle na Seoul Tower. Jsme si tady všimli panelu na ovládání tání ledu, si říkáme, da fuck. No, když se podíváte, jaký je to tady kopec, jo? Ono to na tom telefonu nevynikne, a když si dřepnu, jo, tak ono to je docela jako kopec. Tak tady tyhle liney jsou očividně vyhřívané, aby jim to tady nenamrzlo a mohli to reálně sjet. Pomalu a jistě kráčíme k Seoul Toweru. A celá ta stezka je takhle jako obrovsky široká. Vede tady na boku potůček, který, já vím, je to prostě obyčejná tekoucí voda, jo, tady. Ale vypadá to fakt krásně. Jenom příroda. Ale když jste před chvílí byli v oblasti, kde na 200 metrech asi 5 Olivia Young a nevím co všechno, tak, že jste o 5 minut později jako v takovéhle pěkné přírodě uprostřed města. A je to pěkný, moc pěkný. A mě tady mají stezky. Jo, Oni a je jsou tady, takový docela jako, ne cestovatelí, ale že prostě to jsou přizpůsobení tomu chození. mají rádi, jako chodí hodně na stezky. A jsou jako fakt, mají jich tu fakt hodně, jsou populární. A tady je vyloženě stezka mezi lesy. Tady to. Jsme už jenom takový kousek. Jo. A teď jdeme nahoru. No jo, to je nadlouho. 964 kroků, jo? 54. 954 kroků a napsali tam, že je to jako zdravý workout. No, ani do toho fitka nemusíme. Už nikdy. Fotospot, ukažte. Postavím se zde.
Ale jo, to by šlo. Dostali jsme se nahoru. A ten výhled. Cožte? Jo. To je pěkný. Je tady normální obchodák. Jasně. No a tam máš Starbucks. Starbucks. Jasně. Nějaký chicken burger, A co barbecue je, chicken. nebo co je jistota, takže vždycky někde bude jeden z kombiny storů, 7-Eleven, GS25, nebo Emart ještě tady mají. No prostě to je jistota, že to bude všude. A samotná Seoul Tower, ta se tyčí nad náma. Tady to vypadá, že nahoru je to 29 000 jenů. Nějakých 420 asi, něco přes 4 kg. Já to tady vezmu na širokou záběr, protože tady je toho tolik. To je vůbec. Tady vlastně píšou, že má 230 metrů, to je Seoul Tower, a jsou tady srovnání s ostatníma. Je tady dokonce UFO z Bratislavy zmíněné. A kdyby kardio nebylo dostatečné, tak se tady můžete dát pěkně workouteky. Normálně bench tady je. Trošku zrezlej, ale je tu. Přechodu pro chodce nejenom máte dost často takhle slunečníky, ať na vás nepálí slunko, což teda dneska nehrozí, dneska je to spíš proti dešti, ale i na zemi ten takhle lecky, které vám ukazují červenou barvu, samozřejmě, když je červená, když nám blitne zelená, tak to mění tím pádem. I vy, co čumíte jenom do telefonu, tak periferně vidíte, že můžete jít. A jdeme. Tady jsme do náhodného obchodáku jménem Dundun a tady v B3 je Genji Gaming Experience. Tak se zajdeme podívat. Normálně tady mají svoji kavárnu, svoje místo. A tady jsou kompy. A zezadu, na těch židlích, tak jsou podpisy. To vidíte? Tam jsou dresy. No ne. Tady mezi tím hraje Loko. Se člověk může na to tady dívat. Ty kokos, to je dobrý. No tak to se zbláznil. Chápeš, že si můžeme zahrát na korejském kanálu, na tom korejském serveru. Tyjo, tady mají kartičky normálně, jak u nás hokejisty. Ty kráso. No a tady potom dresy. Tady mají pohár. Dresy. Chápu, kdo nehrajete lolko, tak asi nechápete tady tohle teďka pozdvížení z mé strany, z naší strany a nadšení, ale takhle to vidět naživo je to super. No. Vy jste někdy chtěli vidět všechny figurky, aniž byste si je koupili dopředu, tak tady. Holy shit. Byl jsem línej chodit, přiznám se, a nechali jsme se svést do Myeongdongu zpátky taxíkem. Uber, který stál 95 Kč ale bylo to asi 2,5 kilometru. Jsme tady na knedlíky, které mají Michelina. Dokonce nám taxikář doporučil, co si máme dát, takže, hele, vypadá to pekt, ale prý to tady je šup. Knedlíčky, tohle je teda co? Nevím. Katsu, kalguru? Kalgas. Nevím, prostě polívečka s něčím. Kimchi. Ne, já jsem to roztrhla. To nevadí, to ti aspoň ta sojovka, ale tady, když to roztrhneš. To bude horký. Jo. Tohle kimchi by probudilo i mrtvýho ze spaní. To je jako... Ale není to... Čeká jsem to jako ještě horší, jako ten začátek jasně, teď tě kopne. Jaká je polívečka? To je dobrý vývarek. Je. A je tam hodně cítit cibule. Na hodivu. Jak byste zhodnotila tento kulinářský zážitek? Já, ty knedlíčky byly za mě lepší než ta polívka, ale to bylo jenom kvůli tomu, že prostě já nejsem cibulová, ale jako chuťově byla jako skvělá. Jen prostě knedlíčky za mě vyhrály, no. Ale to kimchi bylo opravdu chvilkama tak silné, že mi málem stříkl z nosu a pán vedle tam plakal. Jako jedl pořád silně to do sebe cpal, ale plakal to. A to byl prosím pěkně Aziat, takže to by měl být trošku zvyklejší.
Jo, tady jsou všechny Micheliny, které to kdy mělo. Takže ano. Ano. A tamhle vzadu je i 26. Pojď na stranu. Jsme v Bafu, to nám doporučila kamarádka. A tady jsou ořechy na 1000 způsobů. 1000 způsobů. No tady pak... Říkám to správně, že pokud jste chtěli mandlí někdy v nějaké přichutí, tak je tady? Jo, Jo, já si taky myslím. jo. Tady to je fakt jako, tady máš cookie, banana. Tady máš dokonce mandlí v tom garlic breadu, který jsme měli včera. Jeden pek stojí 8,5 tisíce, což je, já nevím, 90 korun asi. 6 peků stojí 40 000. Bonu. Tak, vlezli jsme do Off Beauty. Tady žena už má totiž plný pupík, tak má čas a náladu na to vybírat si nějaké krémiky. Už tady 2 máme, které stojí totální prd. Tak, tady analýza pleti v ruce a jedeme. Hledáme, který potřebujeme čistící olejček. Tak, v 7-Eleven vedle jsme se nakoupili pitíčka a teďka na cestu, protože nás čeká ještě 2 kilometry pěšky, tak si tady dáváme něco teplého. Co je super, že tady ty automaty máte takhle jako přístupné zvenku, jo? Tady si objednáte, jak vám říká, pak vevnitř to dostanete, tak jsme si vlastně objednávali dneska i kafe. Akorát na co bych upozornil, tak dost často tady platíte kartu a musíte vyloženě jako zaplatit kartou jako takovou fyzickou, jo? Takže doporučuji nosit do své fyzickou kartu, protože oni tam sice píšou, že to funguje jako Samsung a Apple Pay, ale párkrát se mi stalo, že to nefungovalo, nebo že to prostě chtělo opakovat 2krát, takže abyste s tomu vyhnuli, doporučuji fakt mít jako v ruce normálně kartu a narvat ji tam do chřtánu tomu automatu. Podívaj na mě. Koukaj na tebe, Martino. Mávaj na tebe, čau kluci. A to je nejspíš vše pro první část videa z Koreji. Moc krát vám děkujeme za sledování a pokud vás zajímá druhá část Koreji, případně Japonsko, tak nezapomeňte odebírat, protože videa budou dál následovat. Zatím moc krát díky a mějte se, ahoj.